Jestli některá z nich bude třeba tady, okamžitě bude startovat zase záloha a hned to podchytíme tady, bez problémů. Počkej, já to vidím tak, vole. Tady ti nemají kde uniknout, to je jediný bezpečný plán. Důležitý, že musíme někoho infiltrovat, vole. Na DJ-ský pult, je tady, vole. Tady jsou kusy, tady je stůl. Pokud budeme mít tady dva lidi, kusy jsou tak, náhodně rozmístěné. No, ale pokud budeme tady člověka. Ještě jednou dvojte Kuba Libre, prosím. Pivo ještě, 14. To nebude DJ, který může kdykoliv zautočit zadu, tak tohle a tohle má větší úspěšnost. Zimáky, no.